Tak zdravím všechny přítomné, všechny, kteří nově přišli, vítám i diváky u obrazovek. Tato diskuze je vysílaná, takže pokud se koukáte přes počítač, tak zdravíme. Následující panel bude o stávkách v Nexenu a kurýru ve Voltu. Jak možná, nebo nejspíš všichni víte, v posledních několika měsících proběhly v Česku vlastně bezprecedentní stávky. Jedna teda jako první časově neomezená v továrně Nexen, vlastně za zavedení kolektivní smlouvy. Další potom u kurýrů ve Voltu a v rozvážkových platformách, kdy vlastně stávkovali proti zavedení nového systému odměňování, který byl pro ně velmi nevýhodný. O tom vám teď dneska poví Kateřina Vaňková, předsedkyně místní organizace OSKovo v Kutné Hoře, a Jan Majíček, člen Socialistické solidarity a strany Levice. Předám teďka slovo první řečnici Kateřině Vaňkové, poté promluví Jan Majíček, poté bude prostor na dotazy. Já vás zdravím, přátelé. Je trochu smutně signifikantní, že pro ten náš panel o dělnickém odporu se nám stala taková nepříjemná situace, že dva odporující kolegové nedostali volnost práce. Já doufám, že tahle ta trošku ostudná věc to nebude jako úplně rámovat a schazovat. Nevím, jestli víte, ale zrovna kolega z Nexenu, Rohel, který se strašně dlouho s kolegy snažil o uzavření kolektivní smlouvy, tak se mu podařilo nakonec získat podporu napříč firmou a uspořádat zase jednu z legálních stávek, což je v českém právním systému neuvěřitelně složitý. Musíte k tomu se sbírat obrovské množství podpisů přes celou firmu. V zásadě musíte mít 50% kvorum pro to, abyste mohli vůbec tu stávku vyhlásit, a z toho 50% kvora se vám 50% pracujících v té firmě, pracujících, ne členů odborů, musí vyjádřit kladně, aby se ta stávka dala po právní stránce zahájit a aby byla legální a aby ten zaměstnavatel neměl třeba páky, jak se mstít odborový organizaci a soudit se o ušlej zisk. Díky tomu, že tam zaměstnavatel se k tomu stavil velice negativně a vlastně tam existovali třetí rok bez kolektivní smlouvy, tak tam, aspoň co vím od kolegy, teda pohár trpělivosti přetekl a tu podporu se podařilo získat. Co byla další důležitá věc, a za to bych chtěla poděkovat spoustě přítomných, ta stávka neexistovala ve vzduchoprázdnu. To znamená, přihlásili se k ní a vzali ji za svou i subjekty neparlamentní levice, ta pomoc rozhodně nebyla malá, se spoustou tváří, který tady vidím v davu, jsme se viděli před Nexenem. Je opravdu škoda, že tady kolega není, protože určitě by spoustu z vás rád znova viděl. A pro další boje, které nejspíš budou, bude tahle spolupráce mimořádně důležitá. Protože i když získáte tu odhodlanou skupinu lidí, kteří provedou sběr podpisů, ustaví stávkové hlídky a udělají všechny ty náležitosti, stejně ta podpora zvenku je k nezaplacení. Samozřejmě my jsme lidi od fochu, neumíme si třeba úplně nejlíp udělat tu mediální podporu. Samozřejmě můžeme se opřít o orgány svazu, to je věc, která je možná u té neparlamentní levice taková trošku jako kontroverzní, protože jsme klasický hierarchický odborový svaz. Máme ty předsedy, funkcionáře, právní kanceláře i nějaký lidi prostě pro práci s médií. Pro stávku toho rozsahu, jako, jaká byla v Nexenu, to bylo mimořádně důležitý. Nešlo by to bez toho udělat. Já pamatuju i menší stávky, které byly v rámci svazu, třeba v Etě Hlinsko. Dá se říct, že těch menších podniků třeba ta medializace ve finále není tak důležitá, protože když máte ve firmě individuálního vlastníka a není to třeba akciovka, tak ty individuální vlastníci jsou poměrně rezistentní na bad press. Pokud je tam prostě jeden majitel a ten si o sobě přečte v novinách něco neúplně pěkného, že třeba špatně platí dělníkům a nemá hezký pracovní normy a nemá hezký pracovní prostředí, tak on je na to v zásadě zvyklý, že jo? On to tam má z vlastního rozhodnutí, pro něj to není žádný překvapení.
Na nejvíc se mu to může nelíbit, ale jako to je asi tak všechno. Nicméně zrovna Nexen je firma, která se na nějaký ten zájem širšího portfolia vlastníků a akcionářů ohlížet musela. A ta medializace a ta skutečnost, že prostě se tam sešli lidi s transparentama za prvé před fabrikou, za druhé před ambasádou, že se to podařilo i politicky vyeskalovat, tak ta ve finále způsobila, že to, co bylo 3 roky zamrzlý, tak se ledy pohnuly. Budiš nám to poučením do příště, že když je potřeba pohnout s podmínkama ve velkém podniku, že skutečně je potřeba, aby se budovala široká koalice spojenců. To znamená levice parlamentní, neparlamentní. Nevím, ještě osobně to nemám úplně jako prožitý. Já jsem doufala, že se s kolegou Rohelem ještě třeba uvidíme na nějakém školení a podaří se mi jako to s ním probrat a získat zkušenosti z první ruky, jak on třeba hodnotí ten politický přesah toho konfliktu. Protože pro spoustu lidí z neparlamentní levice, nebo ještě to řeknu doslova, jako z té levice, která Marx zaplať drží ty ulice, tak zrovna tohle je třeba metoda boje, kterou oni jako s tím nekonvenujou. Někde jako volat k zodpovědnosti velvyslance, případně se to snažit hnát před ministra práce a sociálních věcí nebo přes ministra průmyslu. Já tomuhle názoru rozumím, dovolávat se svědomí utlačitelů je opravdu jako většinou marný, ale zas na druhou stranu, pokud se tihle utlačitelé musí někde jako zodpovídat akcionářům, který třeba ještě nějaký zbytky toho svědomí mají, tak ten tlak se tam na ně vyvinout dá. A přestože tady vidím třeba kamarády jako opravdu jako z neformálních levicových uskupení, který na tuhle metodu boje nehrajou, já musím bohužel zkonstatovat, že pracující v tuhle chvíli nejsou, opravdu nejsou v situaci, kdyby mohli být jako nějak vybíraví a říkat si, že třeba z ideologických důvodů, tak tenhle prostředek nepoužijem, protože ho jako použít nechcem, nebo se nám nějak jako nehodí. Hodí. Ta protistrana tyhle ty výčitky jako vůbec nemá a nikdy je mít nebude. Ty na co dosáhnou, to použijou. To je takový drobný úvod, já předám slovo kolegovi, když se budete chtít na něco ptát. Jinak já nejsem z Nexenu, jo? Jak jsem tady vysvětloval ze začátku, kolega prostě se sem nedostal z časových důvodů a pracovních. Já vedu místní organizaci ve firmě Foxconn v Kutné Hoře. Ta organizace má víc organizačních složek, to znamená ne tu nejvyšší, s Pardubickou jako samozřejmě znám, protože se scházíme v jednom odborářském výboru a znám podmínky ve firmě, ale nemám pověření výboru o tom jako podávat informace, které by jako mohly nějak být medializovaný. Jo. Jestli chcete moje zkušenosti s organizováním dělníků z továrny, tak to berte jako osobní zkušenost člověka, který je členem odborového svazu Kovo a může vám říct, jak to v praxi probíhá, na co si dát pozor, jak prostě kde jsou ty místa pro tu agitaci, jak třeba ohnout nějaký partikulární spor k tomu, abyste získali nějaký to momentum mezi lidma a zase je navedli k té odborové činnosti, ale k aktivní. Jo. Odbory, nevím, jestli jste ten bonmot už někdy slyšeli, ale odbory jsou trošku jako posilovna. Jo. Mít kartičku nestačí. Musíte tam chodit a musíte na tom permanentně pracovat. Dobrý. Tak děkuji Katce Vaňkové, teď předávám slovo Honzovi Majíčkovi. Děkuji moc za slovo a děkuji, že jste přišli se diskutovat o tomhle zásadním tématu. A když ti z vás, omlouvám se těm, co nás sledují online, ale ti z vás, kteří tady sedíte, tak když se otočíte po vaší levici dozadu, tak u našeho distra uvidíte transparent stávky za důstojné pracovní podmínky kurýru společnosti Volt. A to je autentický banner, který byl na demonstracích v únoru, které probíhaly a k kterému se odhodlali právě zaměstnanci nebo pracující v této platformové ekonomice. A byl to unikát, stejně jako je to unikát různě na světě, protože platformoví zaměstnanci jsou v podivné pozici. Asi každý z vás trochu tuší, co taková platforma je. A každý asi z nás už s tou platformou přijel do styku, aspoň tak, že si občas objednal jídlo, nebo se někde ubytoval a případně si nechal vytvořit logo na zakázku. To jsou všechno oblasti, které platforma ekonomika
pokrývá. A tato ekonomika, nebo tenhle ten segment ekonomiky je poměrně mladý, nicméně je velmi dynamický a je dynamický z jednoho prostého důvodu, a to, že téměř nepotřebuje novou infrastrukturu. Zatímco, když jste klasický podnikatel, klasický kapitalista, tak potřebujete nějaké továrny, nějaké místa, kde se produkuje, a takzvaná geek economy, neboli platformová ekonomika, nic takového nepotřebuje, protože ta infrastruktura existuje virtuálně. To znamená, že geek economy vlastně stojí na tom, co už dneska existuje, to znamená na digitální infrastruktuře. A během posledních 10 let vlastně vzniklo obrovské množství různých takových platformových služeb a společností, které fungují prostě na tom, že se tváří, že oni jsou jenom takový neutrální zprostředkovatel mezi na jedné straně někým, kdo prodává nějakou svoji schopnost a práci, a na druhé straně někým, kdo ji poptává. Typicky tedy, že potřebujete, aby vám někdo přivezl jídlo, tak vlastně ta platforma, která dodává ty kuriéry, se tváří jako vlastně takový neutrální podavač té žádosti od vás do restaurace a od restaurace ke kurýrovi a potom znovu k vám. No, problém je v tom, že samozřejmě lidé, kteří pracují pro tyhle ty donáškové služby, tak jsou v pozici, která je vysloveně podřízená. V Čechách samozřejmě se mluví o tom, že oni jsou nějací podnikatelé, kteří mají volný čas, sami nakládají svobodně se svým časem. Není to vůbec pravda, protože stejně jako klasičtí zaměstnanci, všichni musí platit ty účty, a oni je sice nikdo nenutí mít ty píchačky a chodit na 8 do práce, ale ty účty stejně chodí. To znamená, jejich pozice se de facto neliší od zaměstnanců úplně v ničem. Stejně jako zaměstnanci taky nerozhodují o pracovních podmínkách, ve kterých pracují, ani nerozhodují o mzdě, kterou dostávají. A to znamená, že jejich formální status je sice často OSVČ, ale jejich reálný status jsou normální zaměstnanci. Ale právě proto, že jsou v téhle prekarizované pozici takových zaměstnanců bez zaměstnaneckého statutu, a navíc protože ta digitální zaměstnávání atomizuje mnohem víc, než je společnost normálně atomizovaná, to znamená, že ti lidé se málo kdy potkávají, potkávají se většinou třeba v první dny, kdy si vyzvedávají ty vesty nebo ty batohy, a pak už se třeba často nikdy nevidí, pokud nedojde na nějaké neformální setkávání, o kterém budu ještě mluvit. A tak na rozdíl právě od klasických dělníků v továrně, kteří mají ty svoje směny, takže se přeci jenom nutně potkají na tom pracovišti, tak kurýři se často nepotkávají. A proto je revolta v těle odvětvích tak vzácná a tak zajímavá. Právě proto, že nabourává nebo čelí mnohonásobný komplikacím, mnohonásobně větším komplikacím než u klasických zaměstnanců. V České republice, stejně jako všude ve světě, se platformy, a zejména ty, které se zaměřovaly na dodášky jídla nebo nějakých služeb, rozmodlily zejména po roce 2020, úplně logicky, protože probíhala pandemie, všechno bylo zavřené a často lidé využívali těch platform. Je to vidět například na nárůstu zisku těch firem, například náš nejznámější taková platforma, která je česká, firma Rohlík, tak ta vyrostla úplně obrovsky, měla vlastně za rok 2020 a 2021 rekordní zisky, a něco kolem 7,3 miliardy korun, což je obrovský nárůst, a pomohlo jí to expandovat do zahraničí. A na tuhle expanzi získala investice ve výši 1,2 miliardy, ale tentokrát amerických dolarů. A to znamená, že byl to vlastně obrovský boom ten rok 2021, ta pandemie. Problém je, že to vůbec nebyl boom pro pracovní podmínky nebo pro dobré pracovní podmínky těch lidí, kteří tam pracovali. Jak u Rohlíku, tak u těch dodáškových služeb jsme se setkali s mnoha případy, ve kterých lidé vypovídalo o
nestíhatelných termínech, o tom, že musí najezdit mnohem víc, než původně plánovali, právě proto, že jejich odměny neodpovídají tomu, co si představovali, že to vlastně nejde stíhat za důstojné podmínky. A to má svoji logiku samozřejmě, protože rychlost, se kterou gig ekonomie roste, tak láká investory, kteří jsou zvyklí na rychloobrátkový kapitál a rádi vidí, že jejich biznis roste. My jsme globálně svědky velkého úpadku profitability, teda ziskovosti globálního kapitalismu, která souvisí s tím, že ten systém je v krizi, jak už jsme o tom diskutovali, to znamená, hledají se nová odvětví, kde by ten kapitál mohl rychle expandovat a rychle se množit velkou rychlostí. A právě gig economy je jednou z těch oblastí a právě v ní se točí nejvíc peněz, to znamená, je mnohem větší tlak díky této koncentraci investičního kapitálu na to, aby se zvyšovaly ani ne tolik zisky, jako spíš obraty. Jo? Jde o to, aby a investoři z investičních fondů viděli, že jejich investice roste, že jako další rok to bude 200 násobek, další rok 300 násobek. A tohle je to uvažování, které ale potom dopadá na ty zaměstnance tak, že samozřejmě lokální management se snaží redukovat ty náklady, které jdou redukovat nejlépe, a to jsou samozřejmě mzdy. V případě Voltu se jeho vlastníci rozhodli na přelomu roku 2022-2023 ke změně algoritmů, které určují, za kolik jezdíte jako kurýr. První věc je třeba říct, že celá ta operace je netransparentní. Určitě znáte debatu o sociálních sítích, kde se hodně diskutuje o tom, že nevíme, jak ty algoritmy fungují. Úplně stejná logika platí pro ty aplikace, které vám dodávají ty kurýry, respektive pro ty kurýry, kteří si je zapnou a jsou přihlášeni jako kurýři, že teď jsou připraveni jezdit. A když se vytvoří nějaká objednávka, tak jim se ukáže, odkud kam mají co dovést, a nahodí jim to cenu. Ale problém je v tom, že to háže různou cenu různým kurýrům za různé věci a není naprosto možné jako dohledat, co je ten mechanismus, co je ten algoritmus, co je to ohodnocování. Ta reforma z přelomu tohoto roku měla ztransparentnit to odměňování a neměla už tu vzdálenost měřit vzdušnou čarou, ale podle skutečně ujetých kilometrů, podle map. Nicméně se ukazuje podle zkušeností a výpovědí kurýrů, že průměrný výdělek se zásadně snížil, a to až o celou třetinu toho jejich výdělku. A to vedlo k řadě protestů po celém světě, ve Finsku, v Izraeli, ve Slovinsku a nakonec taky v únoru tohoto roku v České republice. No a v České republice se odehrály dvě demonstrace, které na každé bylo tak 200 lidí zhruba, a na kterých se sešli kurýři Voltu, kteří jezdí ať už na kole, nebo jezdí autem. A společné jim bylo právě to, že odmítali tohleto nové odměňování, které jim logicky vycházelo jako méně spravedlivé. Ta zkušenost, která z těchto protestů byla, je to, že z ničeho nic se dala dohromady skupina lidí, kteří byli naštvaní. Ta jejich komunikace probíhala přes jeden komunikátor, přes Telegram, na kterém si vytvořili prostě naštvaní kurýři skupinu, která postupně se rozrůstala až na několik set lidí z celé České republiky. A na té se postupně začaly domlouvat. Byla to hrozně spontánní akce, která byla až tak spontánní, že třeba první demonstrace vůbec neměla žádné technické vybavení. A megafon, který někdo přinesl na poslední chvíli, nefungoval. Transparent, který tam někdo přinesl plátno, že se třeba udělá, tak nikdo nevěděl, jaké heslo tam napsat. Jo? To jenom chci říct, že ta spontaneita byla jako opravdová, že to nebylo něco, co by bylo nějak uměle vyprovokované, ale že skutečně z čistého hněvu na svoje pracovní podmínky se ty lidé dali dohromady a zkusili něco udělat. No a my jsme měli s Markétou tu štěstí a
že jsme měli zrovna čas a byli jsme na těch prvních, na té druhé demonstraci s tím, že v té první jsme zkrátka jakožto lidé, kteří jsou zvyklí demonstrovat a organizovat, tak jsme udělali to, co umíme nejlépe, a to, že jsme pomohli s organizací, takže jsme pak nesli hlavní banner a pomáhali jsme s organizací. A myslím si, že to bylo hrozně důležité, protože my jsme přicházeli zvenku, protože ani jeden z nás není kurýr, a vlastně jsme se potkali s těma kurýrama takhle tváří tvář na nějaké hromadné akci poprvé. A poprvé jsme se s nimi dostali do dialogu a do nějaké politické debaty. Jo, protože samozřejmě jako členové Socolu, tak věříme v moc pracujících, chceme, aby se pracující organizovali, myslíme si, že jsou klíčoví pro změnu společnosti, ale oni sami pracující to musí si myslet taky a začít podle toho jednat. A proto to prostě byla jako strašně důležitá zkušenost, a myslím pro mě určitě a pro ně doufám taky, myslím si, že se to nakonec vyplatilo v tom smyslu, že druhou demonstraci už jsme dělali trošku ve spolupráci. A samozřejmě oni měli plné právo a plné rozhodovací kompetence o tom, jaké budou hesla, co budou chtít dělat. A my jsme pomáhali s takovýma těma našima věcma, co umíme, jako je pódium, banery, transparenty, a poslat včas tiskovku a tak. A tady z tohohle spolupráce a z těch našich politických debat, které jsme potom vedli, když skončila ta demonstrace, tak jsme říkali, no podívejte se, jediný efektivní způsob, jak zlepšit svoje pracovní podmínky, je se organizovat. Jo, demonstrace je skvělá věc, tohle je jako výborný okamžik, ve kterém jste ukázali, že vás dost, že toho máte dost, ale zároveň demonstrace nevydržíte dělat každý měsíc, nevydržíte je dělat dlouhodobě, a je potřeba zvolit jiný typ moci, který můžete mít. A to je právě ta kolektivní moc v odborovém organizování. A vedli jsme dlouhou debatu, protože prostě většina z nich říkala, ale my jsme podnikatelé, my jsme jako živnostníci, že jo? My nemůžeme zakládat odbory, protože my jsme zaměstnanci. A my jsme jim právě vysvětlovali, no jo, jenže vy jste jenom formálně živnostníci, nebo vy jste jako formální právní statusy, můžete mít živnostníci, ale reálně jako vaše postavení je postavení normálně vykořisťovaných pracujících. A na základě těch debat jsme pak řekli, no tak ta odpověď jako klasická, jak bojovat s vykořisťováním, je, že se lidé prostě začnou organizovat v odborech. To je ta odpověď, prostě potřebujete kolektivní organizaci, aby vám nemohli říct, ale to se tady jako jenom Josef jako vzteká, protože jako málo jezdil a teď má málo peněz. Jo? Vy musíte mít prostě kolektivní hlas, abyste řekli, ne, nás je tady 200, 300, x a myslíme si to samé, že chceme tyhle podmínky. A oni si opravdu stanovili ty podmínky, stanovili si výbor, který je zastupoval, chtěli transparentní jednání s vedením Voltu, chtěli, aby se ztransparentnil ten mechanismus, kterým ten algoritmus odměňuje, aby věděli přesně za kolik jezdí. Jo? Chtěli, aby nebyli lidi potrestaní za to, že demonstrovali, protože některým přicházely potom takové ty výhružné zprávy, že mají špatný rating, jako, že prostě dlouho se nepřihlásili a tak. A z toho vznikla idea, že by měly vzniknout odbory, které by reprezentovaly nejenom kurýry Voltu, ale které by reprezentovaly všechny platformové zaměstnance. Odborová organizace pracovníků platform OOPP. A tato odborová organizace by byla něco, co by bylo úplně unikátní, protože by prostě pokrývala jak lidi, kteří jezdí Boltem a Uberem, a s lidma jako taxikáři, tak lidi, kteří pro Foodoru dříve dáme jídlo, nebo Volt, nebo další donáškové firmy donáše jídlo, tak pro lidi, kteří vozejí jídlo třeba s košíkem nebo s rohlíkem. A tato organizace odborová je připravená a je ve fázi nějakého vzniku a uvidíme, co z ní bude, protože samozřejmě jako všude jsme v situaci, kdy lidí je málo, energie je málo a ta organizace, ta struktura je strašně křehká, takže já vám tady nemůžu slíbit, jakože kurýři jako budou na barikádách v prvních řadách už i zítra, ale minimálně ty protesty a to, že je tady nějaká chuť bojovat, je nějaká naděje na to,
že se můžou přidat potom, až bude zase stávka v nějaké klasické továrně, tak třeba projeví solidaritu s nimi a tak jako a my, jakožto členové Revoluční levice, projevujeme solidaritu se všemi stávkami. Děkuji za pozornost. Tak děkuji i Honzovi za jeho příspěvek. Zeptám se Katky, jestli bych chtěla nějak zareagovat. Já bych se zeptala Honzi, jestli to zázemí pro odborové organizování pracovníků platform, jestli jim to náhodou neposkytoval svaz pracovníků v obchodu a službách? No, ne, úplně samostatně. Aha. My jsme konzultovali, my jsme byli na ČMKOSu, na nějakých základních konzultacích a ČMKOS poskytl, to je dobré zmínit, ČMKOS poskytl právníky na vytvoření stanov odborového svazu. Takže jako významná pomoc, protože prostě kurýři nevěděli, jak napsat správně stanovy, nikdo z nich neměl dřív zkušenosti s tím něco zakládat, takhle formálně organizovat, tak to byla významná pomoc. Stejně tak tam proběhly nějaké diskuze o nějakých jako základních strategiích, jak budovat ty odbory, takže ano, ČMKOS v tomhle určitě hodně pomohli. Dobře, protože nám samozřejmě v mimo platformním boji se často osvědčuje institut, kdy těch pár odvážných, kteří se rozhodnou v podniku odbory založit, se napřed stanou na individuální bázi členy odborového svazu kovo jako nezávislí členové a teprve jako sdružení nezávislých členů jsme schopní přetavit v místní odborovou organizaci právě pomocí právní pomoci a intervence z regionálních center. Protože založit si odbory úplně jako na zelený louce, to málo kdo zvládne. Ale pokud se prostě najdou tři stateční ve firmě, kteří řeknou tak fajn, tak my si podáme přihlášku přímo na svaz, tak v tom příslušném regionálním centru se prostě najde právník, případně jako vyjednavač, který je schopný s nima zajít na vedení firmy a říct, ahoj přátelé, máte tady odborovou organizaci a musíte s ní jednat. Ze zákona musíte. Ale samozřejmě ty reakce těch podnikatelů bývají různý, jako to je vždycky běh na dlouhou trať. Doufám, že se bude volťákům dařit. Třeba se jednou v tom velkém svazu sejdem. Pokud ne, pokud by jim tahle forma organizovanosti jako nevyhovovala, tak samozřejmě existují i nezávislí odbory. Obrovská inspirace od kolegů z Polska, z iniciativy pracujících. Myslím si, že tam, kam jako nedosáhnou klasický hierarchický odbory, tak tam ještě pořád se dá pracovat takovým tím anarcho-syndikalistickým způsobem. Takže to je za mě všechno. Záleží samozřejmě na nich, jak říkal Honza, prostě kterou cestu si vyberou. Pro mě je asi nejdůležitější, aby dokázali prohlídnout to, že jako nejsou podnikatelé. Dokonce bych si troufla Honzovi oponovat, já si dokonce myslím, že nejsou ani zaměstnanci. Oni jsou teď v tuhle chvíli v pozici nádeníků. Ještě méně než zaměstnanci. Konce výrazně méně, ale my tyhle ty disputace s OSVČ jako máme dost často, když jako oni nám říkají a pojďte jako na živnosták a tak a já říkám, jsi se zbláznil ani náhodou, jako za mnou stojí prostě stovky lidí, když mám problém, jako za tebou přijde maximálně exekutor nebo berňák. Jako. Tak jo, díky. Tak moc děkuji. Teď je prostor na teda otázky z publika. Hlásí se někdo tady z přítomných nebo případně od obrazovek? Můžete mít samozřejmě otázky taky. Tak tamhle vidím přihlášeného. No já bych se chtěl dotknout tři věci u odboru. Měl jsem i možnost někdy se setkat s odboráři z Německa, z Francie a možná ten i z Polska. A chci se zeptat, čím to je nejenom u Kováku, zdaleka nejenom u Kováku, že teda schopnost nějakých důraznějších akcí, dokonce teda stávek, je tady velká obava,
jako z tohoto? Nebo je toho neadekvátně té situaci tak málo? Což má řadu příčin, ale na to se chci zeptat právě z pohledu, řekněme, toho svazu Kovo. U Kovo je teda pro mě i otázka třeba, já jsem zažil, je už to hrozně dlouho, ty tradice mizí bohužel, zažil jsem solidární demonstraci Mitalu v Ostravě, já jsem z Ostravy, když byla obsazena, myslím, v Belgii dělníky Vysoká Pec, ale nakolik to pěstujete, třeba tuhle tu tradici, tohleto spojení, a tak dále. No, dále se chci teda zeptat, jak to vidíte teda ten stav těch sociálních konfliktů, řekněme v té rovině těch podniků, kde pracujete. A potom to, co já považuji za dvě věci, které jsou smutné nebo měly by se rychle řešit. Na konkrétním příkladě v době největšího vzepětí odboru proti Nečasově vládě, tak vznikla taky iniciativa Stop vládě, kde byly nějaké politické subjekty, odbory, různě. A mě tady chybí, řekněme, aby jako tohle toto setkání to supluje trošku, takže je to určitý krůček. Prostě místa časté komunikace, včetně online samozřejmě, prostě odborářů, politických subjektů, je velmi potřebné hledat teda ten dialog s těmi ekologickými aktivitami, vysokoškolských studentů, kteří jsou nyní, začínají být aktivní a vysokoškolští učitelé. A našlo by se toho víc a stejně tak mě chybí, dozvěděl jsem se vlastně od Majíčka tak nějak náhodou, že byla malinká demonstrace Francouzů tady u francouzské ambasády. Možná, že to bylo narychlo, ale to je pořád ještě vzhledem k té francouzské situaci. Na tom by se měly odbory, ale i politické subjekty podílet. To je velký příklad ta Francie a mně to hodně chybí. Diskutoval jsem nakonec s Honzou Majíčkem i možnost online nějaké diskuse s překladem s francouzskými odboráři a velmi bych to uvítal. A v Ostravě teda chystáme demonstraci, jenom abych že teda nejde jenom o teorii, chystáme zatím strana Levice, Mladí sociální demokraté a jednáme s jednou odborovou organizací, oslovili jsme jich řadu, uvidíme, jaké ty ohlasy budou, prostě proti balíčku. Takže jako i o tom byste měli vědět, bude to určitě s předstihem na Facebooku, lze přijet podpořit. Vše. Tak. Já to vezmu po pořadě a zkusím si to trošku přeložit, aby to do mojí prosté hlavy líp pracovalo. Možná se ptáte, proč se v Čechách málo stávkuje. A jestli... Já jsem slyšela všechny ty dotazy, vezmu to pohromadě. Samozřejmě jedna věc, kterou kolegové, kteří nad tím neuvažují nějak široce intelektuálním způsobem, říkají, jo, my jsme jiná natura, nám to prostě trvá, než se naštvem. První věc, úplně přirozená, nemá cenu to lámat přes koleno. Naopak, jak jsem říkala, když se ten hněv sbírá dostatečně dlouho, jako v Nexenu, tak on se nakonec sebere a ta vlna udeří. Další věc, my samozřejmě tyhle ty v rámci mezinárodních organizací, který jako obhospodařuje jak OSKO, tak ČM Chaos, tak se jako pohybujeme. Mně úplně ta úředníčina nesedí, ale když to vezmu z neformálních rozhovorů, co jsem měla třeba s odboráři z Itálie, tak jsme se samozřejmě ptali, a co děláte, když vám zaměstnavatel sebere, já nevím co, příplatky za směnnost nebo tak, no tak to bychom asi šli a nejspíš bychom mu jako zapálili ten sklad. Říkám, ne, tak to jako samozřejmě jako napřed by byla stávka a tak. Já říkám, a jak vyhlašujete stávku? No s chlapima se dohodneme, tady prostě zahoukáme na sirénu a jdem. Nemají tam ten průšvih, že by si prošli těma 30 letama
diskurzivní a právnický hegemonie pravice. Nefunguje tam takový ten Damoklův meč, že pokud uděláte stávku, která ve finále není legální, tak strávíte zbytek života v dlužním otroctví, anebo tím zlikvidujete tu organizaci, po který potom jako už půjdou exekutoři. To, když se mi vysvětlila, že by se nám třeba mohlo stát, že by jako následně jako jsme mohli vyhlásit omylem nebo prostě nějakým nedopatřením stávku, která by se ex post ukázala nelegální, že by jsme museli zaplatit škody ve výrobě. To na mě jako Italové koukal, říkal, to snad ne, jako co to tam máte za fašismus u vás, jako to tady nebylo prostě ani za, to tu nebylo ani za Mussoliniho, že bychom museli hradit škody ze stávky, no tak prostě nepracujem, že jo, jako co, na nejvíc nás můžou vyhodit, no ale tak jako když blbě platí, tak ať nás vyházejí, že jo. To znamená i to, takže zaprvé je tam úplně jiný jako právní rámec, není tam zvykem, že by ty lidi, kteří se účastní stávky, ať už legální nebo ilegální, šli jako spát s tím, že náhodou jako stráví zbytek života v dlužním otroctví, který v České republice je teda mimořádně barbarský a v zahraničí tomu ani jako nechtějí věřit těm historkám, co se tady jako může dít, když prostě někde dlužíte 100 tisíc, kolik milionů z vás nakonec za život vytáhnou. To je první věc, která jako je, nás jako dost odlišuje a my, když třeba bychom chtěli stávku zorganizovat, tak na tohle bohužel musíme myslet. Proč to tak je? Já mám na to soukromou teorii. Jako mě samozřejmě bylo nějakých 11-12, když režim padnul, ale ten nový režim, který tady po listopadu povstal, ten si strašně dobře pamatoval a bylo to jeho formativní zkušeností, že ten předcházející režim byl odstaven ve stávce. Ničeho se tak strašně nebojí ten současný režim, jako toho, že by se skutečně efektivně stávkovalo. Proto je ta procedura tak šílená, proto musíte obejít celou fabriku, mít polovinu podpisů ze všech zaměstnanců a z té poloviny podpisů polovina musí být pro. A ještě samozřejmě jsou různý právní interpretace, jsou zaměstnavatele, kteří vám úplně na prasáka řeknou, že chtějí ty archy k nahlídnutí. Hi ho, jako kdo by potom stávkoval v takovýhle situaci, že jo? Já jsem strašně ráda za tyhle ty akce, kdy se vlastně potkáváme, jak prostě, řekněme, intelektuální zástupci levice, tak dělnická třída, protože tady si máme jako hodně co předat. Teď už víte, proč se stávkuje v českých podnicích málo a proč v těch italských se může víc, protože oni prostě za to nebudou doživotně popotahovaný, když to my budeme. A ty zaměstnavatele se tím fakt jako netajej. A nejenom, ono tam pak už, vemte si, že v tomhle ovzduší už probíhá nějaká, jakože, řekněme, politická autocenzura. Leda, co si rozmyslíte. Další věc je, že samozřejmě já s obrovskou sympatií se třeba dívám na ty protesty volťáků, protože to jsou lidi, kteří sice jakože nemají strukturu, jsou nádejníci, ale právě díky tomu, že jsou na tom tak strašně zle z mýho pohledu, snad se neurazí, když to řeknu, tak vlastně se můžou k té aktivitě s nás jako překlopit. Nemusí moc uvažovat nad tím, jako o co všechno by eventuálně přišli. Nemají tam toho předsedu, který by třeba kalkuloval, no tak teď, když to jako projedeme, nebo to uděláme blbě, no tak nám vezmou rekreační středisko, obstaví nám účty, my nebudeme mít na ty naše vánoční prémie pro zaměstnance. Tyhle ty zbržďující jako úvahy tam prostě nejsou. Tam ty nádeníci snad se na mě jako neurazí, když jsem použila tenhle termín, já to nemyslím pejorativně. Já se tím snažím popsat tu jejich pracovní realitu, kdy oni skutečně vysí ještě ve větším vzduchoprázdnu, on je nestmiluje ani ten pracovní kolektiv. Přece jenom, když chodíte s těma lidma prostě na ty směny a jste pracovní tým a ty jako úkoly řešíte společně a když to řeknu, prostě podáváte si tu práci z ruky do ruky, nějakým způsobem vás to sformuje. Oni nemají ani to, ale oni se blíž ocitají k tomu, co by tady někdo z intelektuálu by řekl, kdy už jako oni opravdu můžou ztratit jen ty svý okovy. Zatímco ty naši jako šéfové, který nám zase jako v rozhodný moment jsou schopní poskytnout třeba důležitou materiální podporu, mají komunikační kanály, mají i takový ten jako společenský kapitál, že dokážou některý z nich jako zvednout telefon a zatlačit buď na ministra nebo na velvyslance a tak dál. Tak na jednu stranu jsou tady tyhle jako hodnoty, nebo někdo by tomu řekl třeba jako nějaký informační nebo sociální kapitál, ale to je taky věc, která už vás svým způsobem zatěžuje, vy můžete ztratit. A tím ztrácíte ten impetus, když se potom máte rozhoupat k odporu. Takže zaprvé, je tady ta hrozba hrazení nákladů, proto se v Čechách stávkuje málo,
Je otázka, zda by k ní vůbec kdy jako došlo, já si to třeba nemyslím, ale prostě ta hrozba jako je tady artikulovaná. Kdykoliv jsem se o tom s lidma bavila z klasických hierarchických odborů, tak říkali, jo, ale my to chceme udělat, tu akci, ale musíme ji udělat dobře a musíme to mít dobře právně přikrytý, protože když ne, tak budou škaredý následky. S tímhle s tím, ani jako se způsobem uvažování jsem se při debatě se zahraničními kolegy nesetkala. Tam prostě je jiný právní rámec, jiný, já bych to, úplně jiná kultura, jiný civilizační vědomí, tam jako prostě někoho doživotně dřít jako z peněz za to, že prostě kdysi, co si udělal, spáchal nějakou škodu, asi to tam není zvykem, anebo se prostě z toho lze nějak jako právně vysekat, ale oni tenhle strach prostě nemají, takže proto je tady takový rozdíl a pak samozřejmě ty právní náležitosti. Jak se po těchto akcích setkáváme, tak já jsem v jeden moment měla možnost o tom mluvit i s bývalým předsedou sociální demokracie, s panem Špidlou, a pravila jsem ho, teď vy jste u toho byl, když se psali ty zákony, proč jste to udělali takhle blbě? A on říkal, no víte, jako něco se napsat muselo, ale my jsme do poslední chvíle kladli jako odpor, aby cokoliv na tom papíře bylo, protože kdyby jsme na ten papír cokoliv napsali, tak by to bylo ještě horší, pravice by si to ještě víc prolobovala. Takže třeba generální stávka jako moc jako těch jako právních mantinelů nemá, i když všichni si třeba pamatujete, myslím, že to byl rok 2012, tak Kalousek jako v neděli ráno tahal ústavní soudce z Pelechů, že jo, aby vydali předběžní opatření. Takže tam samozřejmě taky jsou prostě nějaký jako zábrany. A je to skutečně v tom, že ta kultura protestu v té Itálii, ve Francii je. Ta levice tam vždycky byla silná, nikdy tam nebylo takový hegemonický postavení pravice, aby tohle jejich ústavní právo bylo tak zoufale ořezané jako tady. A nikoho by to snad jako ani nenapadlo, protože nejspíš by to nikdo jako ani nerespektoval, že jo? Vždycky, to se můžeme poučit od anarchistů, když se má domluvit nějaká společenská konvence, tak na ní musí být aspoň nějaká základní společenská shoda. Myslím, že ve Francii by nikdy nenastala společenská shoda na tom, že odborové svazy budou platit škody, které vzniknou zaměstnavateli ve stávce, pakliže tam bude nějaký právní zádrhel. Takže proto se u nás stávkuje méně a na můj vkus výrazně méně, než bych já ráda, než by mě bavilo, ale musím nějakým způsobem respektovat to, že zaprvé máme tady ten národní charakter, nevím, jestli to vůbec může říkat, nebo jestli to nějaký levičáky nebude pobuřovat, ale je to prostě pravda. Mimochodem, důležitou věc, kterou chci předeslat, v mém odborovém okrsku je minimálně třetina cizinců a možná, že to bude už i víc. To znamená, jako my ty zkušenosti sbíráme i na tom úplně nejnižším, na té úplně nejnižší úrovni, kde nám řadoví členové říkají, jo, a v Rumunsku to funguje takhle s odborama a v Polsku to zase jako funguje o kousek jinak. Takže krom toho, že samozřejmě jako svaz má sekretariát pro zahraniční spolupráci a že to zahraniční spolupráce běží tak jako po konferencích, jak jste asi zvyklí, tak samozřejmě dělníci za to jako třída vlastně nemají vlast, jo. My jsme vždycky byli jako kosmopolitní, tak se tomu říkalo, možná multikulturní se tomu teď říká, nevím, jestli je to nový správný slovo, ale internacionální, jo, správně, děkuju. Nicméně já mám ve svém odborovém kroužku Rumuny, Ukrajince, Bosňáky, lidi z bývalé Jugoslávie, z Běloruska, z Ukrajiny, takže tam jako se nás sešlo jak v Babylonu. A ty zkušenosti jsou z různých států různý. Musím teda bohužel říct, že jak už jsem dávala k dispozici ten bonmot, že odbory jsou jako, když máte členství v posilovně, tak v tom postsovětském prostoru tam se nějakým způsobem stalo, že jsme hrozně dlouhou dobu brali svoje pracovní práva za naprosto zaručený a nějak nám jako ochabli svaly za tu dobu. Zatímco na západě neměli zaručeno nic a museli bojovat a ty svaly si nějak udrželi, to je taky jedna věc. Ještě pořád si myslím, že je tady takový ten šok z té transformace jako polistopadový, že si musíme zvykat, teda jako, že lidi nemají právo na práci a podobně. To taky hraje roli, taky hraje roli. My jsme jako za toho minulého režimu měli spoustu jistot, které jsme nemuseli obhajovat a tudíž jsme zapomněli, jak se obhajujou. A který to jsou. A teď se strašně divíme, když se ztrácíme.
Tak díky. Myslím, že nějaká ta otázka byla i na Honzu, chceš zareagovat? Jo, k těm mezinárodním rozměrům a té mezinárodní solidaritě. Trošku se snažíme tam, jako, kde se dá propojovat. My jsme například z těch protestujících Francouzů jednu francouzskou dotáhli na českou odborářskou demošku, což byl kulturní šok pro obě strany. A doufám, že pro české odbory to bylo inspirující. A francouzské odborářce jsme se pak omlouvali a vysvětlili jsme jí situaci, že je to v České republice složitější než ve Francii. A to totiž bylo paradoxní, že se diskutovalo o, že se demonstrovalo, že proti té důchodové reformě a na tom pódiu se kromě odborářů byl taky Andrej Babiš, jo, který sám sebe prohlásil za Macronova nejlepšího přítele, proti kterému ti francouzští odboráři samozřejmě jako denodenně protestují, tak jsme protikladné věci, jak zaznělo v minulém panelu, jako ta centrum versus periferie, jak té periferii jsou jako ty kontradikce, ty protiklady ještě jako jinak položeny a promítají se jinak. Teď jsme to trošku museli vysvětlit. Mimochodem, Liza bude mluvit zítra tady, takže když chcete, tak si přijďte odpoledne poslechnout, určitě to bude stát za to. Takže k nějakému propojování aspoň se snažíme pomoct tam, kde jsou naše schopnosti a možnosti, aby na odborářských demoškách v Čechách zaznívalo, že jsme jako společně za feministický, ekologický a boj, jo, to, protože tam někteří a dělníci ze Škodovky tleskali, takže nějaké semínko bylo zase to v tomhletom aspoň. Důležitá věc, byť je to takové jako symbolický. Ale chtěl jsem ještě se vrátit k tomu, o čem mluvila Katka, a tom u těch kurýrů Voltu, vlastně co tvoří nějakou jejich identitu a nějakou takovou jako schopnost se postavit kolektivně na odpor. Tak kromě toho základního negativního vymezení, jako to naštvání z toho mizerného ohodnocování, tak je tam taky, co jsem si všiml, taková zajímavá identita, která je tvořená jednak tím, že to považují za, někteří to považují za poslání, že prostě lidem dovážejí jídlo a považují to za užitečnou práci, takže tam taková jako etos toho, že vlastně dělají něco, co vlastně dává smysl. A to je taková ta vnitřní, řekněme, a pak jedna je vnější identita, o které se zmiňovali, a to, že oni mají ty barvy svoje. Znamená, že se poznají, jo, jako ten je zelený, že jo, a to neznamená politicky, jakože by byl člen strany zelených, ale že má zelený baťoch, že jo, jezdí pro Bolt, jako, nebo modrej, jezdí pro Bolt, nebo červení byli, dáme jídlo, dneska jsou růžový, tak Foodora, jo, takže jakoby tvoří takové, jakoby kmeny v tom, že prostě mají to svoje oblečení a tvoří to nějakou jejich kolektivní identitu a navzájem se třeba zdraví na ulici. Jo, jakoby, že to asi znáte, že řidiči MHD se třeba taky zdraví, když se potkávají dva autobusy nebo dvě tramvaje, jo, tak to kurýři vlastně dělají to samý. Úplně můžu potvrdit, že oproti tomu, co jako krajní pravice třeba často říká, jako, že tady jsou ti cizinci a tak, a že to ti český pracující na to doplatí a tak, jako u těch kurýřů,
ty organizace perfektně šlapou, ale vím, že brněnská IG Vativ, jako taky mimochodem továrna na pneumatiky, tak tam byla velice úspěšná stávka, asi 9denní. To bylo ještě před covidem, blahé paměti. Potom bylo několik úspěšných stávek v ETě Hlinsko a potom tady máme Nexen. A tím už skoro končíme, jo. Když vynechám ty oceláře v Ostravě, tak opravdu těch polistopadových úspěšných stávek, který byly legálně vyhlášený a dovedený do vítězných konců, snad to počítám dobře, ale myslím si, že jich bylo jako méně než 10. A kdysi jsem si jako pokládala za čest, že skutečně tak minimálně třeba ty 4 vítězní organizátory znám a že jsme se jako sešli a že teda s kolegou Rohelem ještě to musíme jako dopilovat a že jsme si jako všechny ty zkušenosti předali a bohužel takhle to jako stojí, no, prostě musíte proto mít tu 25% podporu a to se teda nezískává snadno. To je jedna z odpovědí, proč se tady v Čechách málo stávkuje. A druhá je samozřejmě ta represe, která by přišla potom, že jo. Protože ten zaměstnavatel, ten se jako nepomstí, on prostě využije ten instrument, který má. Já se to snažím nehodnotit nějak jako emocionálně nebo s nějakým sentimentem. Jo? On prostě ten nástroj právní, když ho bude mít, tak ho použije, aby se do budoucna samozřejmě, a zaprvé, aby se zahojil, že jo, pokud ta organizace má nějaký majetek, který se jí dá sebrat a zpeněžit. A samozřejmě, aby jako vytvořil to právní vědomí v té mase pracujících takový, že prostě tohle se nevyplácí. Tak to prostě je. No a ta odpověď je, děkuji za tu otázku, to je výborná, protože ano, oni formálně nejsou zaměstnanci, ale můžou založit odborovou organizaci, jakožto prostě na základě občanského zákoníku. A jim šlo o to, ten proces je takový, aby byla organizace, která by někoho reprezentovala, ale nemůže to být sdružení jako nebo právnických osob, protože kdyby jednali jako sdružení právnických osob, jako, že jo, kdyby byli sdružením OSVČ a jednali by s Voltem, tak by uzavírali kartelovou dohodu na trhu. Takže to nemůžou. Takže jsou jako jednotlivci, jakožto normální občané, členové odborové organizace pracovníků platform. A cílem je mít organizaci, která může vystoupit jménem těch kurýrů a bude skutečně reprezentovat a bude s tím Voltem schopná vyjednávat. Jo, oni sice nebudou mít formálně ten vztah pracovní, ale protože budou mít dostatečnou sílu, to je ta idea toho organizování, tak je ten Volt bude muset brát vážně. Jo? A to, že byly ty dvousethlavý demonstrace, nějakou naději na tenhle ten postup, že je správný, dává, protože to vedení Voltu bylo hodně rozlobené tím, že se tam jako před nima demonstruje, že se o tom píše, že, jo, že Volt vykořisťuje, že má špatné podmínky a oni k tomu vydávali tiskovou zprávu, jak se všichni kurýři mají dobře. Úplně geniální bylo to, že použili nějakou novou kurýrku, která jako kterou citovali v té tiskové zprávě, že ona říkala, jak je to skvělý, že tam může jezdit a už hned potom vystoupila na té další demonstraci, že, jo, že byla zneužitá pro to a že to vůbec není pravda. Takže tam se PR jako vedení Voltu vůbec nepovedlo. A druhá část té odpovědi je v tom, že v rámci evropského legislativního procesu je teď směrnice, která by měla zaručit i zaměstnan nebo i lidem, kteří pracují pro platformy, postavení zaměstnance. Že pokud jsou naplněny rysy toho, že pravidelně pracujete pro nějakou platformu, že jo, jako a splňujete reálně jako popis zaměstnance, tak byste měl mít právo na ochranu jako zaměstnanec, včetně tedy práva na odborové organizování. Jo, tím jenom jsme udělali jakoby, krok před tím, než ta legislativa bude přijata na evropské úrovni, ještě nevíme v jaký podobě, a potom bude muset být implementována do českých zákonů. A taky jsme se bavili na jedněch poradách, že bychom vlastně mohli jako mít takovou legislativní iniciativu v tomhletom. A bude tedy možné i jakožto člověk, který pracuje pro platformy, uplatňovat zaměstnanecká práva. Tak to je zatím je to tak jako v procesu. Jo.
Ne, já volťákům samozřejmě přeju úspěch a doufám, že se tohle podaří uvést v život. Všechno. Tak další otázky. Zdalo se mi, že předtím vidím někoho přihlášeného tady na téhle straně, ale možná se mi to jenom zdalo. Takže hlásí se někdo s otázkou. Takže máme tři. Tak jak tamhle. Jo, děkuji. Já mám jenom krátkou. Zajímalo by mě u platformových zaměstnanců, jsem chtěl říct na deníku, dobře. Když se s nima probírá to, že ve skutečnosti nejsou podnikatele, tak jestli je to záležitost spíš jako technická a právní, že jim prostě nedochází ty zákonitosti, smluvní a tak, anebo jestli je to spíš záležitost nějakého jejich sebepojetí, že se prostě vnímají jako podnikatele a to je jim potřeba rozmluvit. Jinak řečeno, jestli je to nějaké falešné třídní vědomí například. No, děkuju za jednoduchou otázku. Jako, je to samozřejmě různý. Jsou, ty příklady jsou obojí. V podstatě je to tak, že velká většina z nich přistupuje k tomu tak, jak je jim to říkáno. Jakože, jako udělejte si živnost, budete mít svobodu, prostě budete si pracovat, kdy chcete, tak oni si říkají, jo, to je dobrý nápad. Tak jo, není zatím žádná jako hluboká teorie, jenom prostě jako dostali instrukce, prostě, jak se to má správně dělat, tak jako celkem neproblematicky si založili živnost nějak a jezdí a tak. Jo. Potom, jako když se o tom bavíme dál, tak je tam spousta věcí, jo, ale třeba v tom je vidět jako nedostatečný vzdělávání v těle těch věcech, že prostě my jsme tam jednou v jedné debatě naťukli otázku jako důchodu. A teď jako to bylo úplná novinka, že jo. Já jsem říkal, no ale když máte jako živnost nějak, platíte ty minimální odvody, tak ten váš důchod bude stát za úplný houby, jako to prostě bude strašný. A oni říkali, a to přece není možný. Říkal, no. No jo, je to možný, jako, ale taky se to stane, že jo. Jo, a prostě je tam spousta věcí, že často se mezi kurýrama setkal s lidmi, kteří jsou politiku úplně nepolíbení. Jo, že pro mě to byla hrozně silná zkušenost, protože já se prostě pohybuju jako v politickém aktivismu, kde málo kdy najdete někoho, kdo by nevěděl. Jo, spíš potkáváte lidi, kteří toho vidí až moc. Ale tady jsem se setkal jako na těch demonstracích s lidmi, kteří jako vstoupili do prostě otevřeného třídního konfliktu jakoby naprosto spontánně, to zná s nulovou politickou znalostí. A to je fakt, vůbec se nechci jako nějak srážet, ani náhodou, jenom čistý popis té situace. Jo, takže jsme museli vysvětlovat spoustu věcí, spoustu jako niancí. Jo, oni třeba uvažovali, že by na tu demonstraci pozvali někoho z hospodářské komory nebo svazu živnostníků, ne? Že oni jsou přece taky živnostníci, tak oni se nás zastanou, ne? Jo, přeci to je jasný. Jo, my jsme říkali, ale jako tyhle lidi z těch svazů, jako by si o vás neotřeli jako boty, jako prostě to jsou lidi, kteří se baví jako s boháčem a jako jsou jejich reprezentanti, ne vaši, ale prostě, jo, ta prostě základní identifikace byla úplně na začátku takováhle, jo, mnozí už opustili tuhletu, jo, ale jak na těch platformách ti lidé kolují, že jo, tak nějaké třídní vědomí jako se neudrží dlouho, že udrží si ho třeba nějací jednotlivci, kteří se zúčastní těch demošek, ale když vás to po dvou letech přestane bavit a prostě vykašlete se na to a začnete dělat jinou práci, že jo, tak jo, se to taky ztrácí. Takže je to hodně různý a pak je taky příklad, že ty lidi třeba mají tu živnost a chvilku jezdí a chvilku, já nevím, dělají truhláře a chvilku dělají jo, něco, že vlastně jsou skutečně jakoby, ta jejich identita není třeba jenom kurýrní služba, jo, že mají prostě víc těch věcí a na ten svůj živnost nějak mají ještě třeba nějaký jiný aktivity ekonomický. To je taky se stává. Je to prostě hrozně různý. Tak pak tam byl přihlášený vzadu Vojta a potom tady vpředu. Díky. Já se vrátím k tomu prvnímu tématu Nexenu. Myslím si, že to je naprosto přelomová, úžasná jako záležitost, ta stávka jednak byla vítězná a hlavně jako ohlášená, snad nepletuji se, tak skutečně jako poprvé, co to bylo neomezená svojí jako dobou deklarovanou trvání.
a myslím si, že to je něco, já nevím, mi to napadlo úplně spontánně, o čem měl být nějaký film a pracovat v kinech. Pamatuju si, nevím, rok 2010, kdy přibližně v této roku, nevím přesně, byl film, když se stavěla a vůbec tam byly první popisy vůbec zaměstnanců a jejich vůbec pracovního prostředí, továrna v Našovicích na Severní Moravě. A tohle to je úplně přesně to, co mají prostě znát všichni lidi, jak se prostě tohle, to, jako ty boje na pracovišti se dělají. Přiznám si, že teďka jako reální dotazy tady bohužel, nebo dotazy bych měl na ty, co bohužel nejsou mezi námi, právě na Nexiáky, co prostě teďka, jako, že ty boje vyhrály a zajímavé hlavně ty věci. A to tady možná i budeme někteří z nás vědět. Jak dlouho to v podstatě trvalo od toho prvního momentu, nevím, ne prvního, ale nějaký relativně zajímavý většiny těch našich zaměstnanců až po ten bod stávky a potom teda asi hlavní věc, teda tady právě podědovat nevět nebude, jaký jsou současné podmínky v Nexenu, kam ta stávka jakoby pozvedla ten zaměstnanecký nějaký sjednocení. Samozřejmě jako věřím, že to velmi upevnilo a jsou teďka skutečně jako posílení svojí zkušeností. Ale hlavně se mě zajímalo, kam skutečně jako dospěl ten boj právě se zaměstnavatelem a jak se to zlepšilo. Vezmu to jenom hodně obecně, protože znám jenom to málo, co jsme si s kolegou stihli říct. Takže tam v tom Nexenu bylo skutečně podstatné, že tam 3 roky nebyla podepsaná kolektivní smlouva. A 3 roky se tam nezvyšovaly platy, což je věc, kterou bych nepřála nejhoršímu nepříteli. Jak to tam vypadá teď, nemůžu říct, bylo by to hovoření za něj, takže to, když tak snad to budeme schopni třeba doplnit nějak třeba do komentáře k tomuhle tomu streamu a k tomu záznamu. Jinak, kdyby to někoho zajímalo, tak obecně všimla jsem si, že třeba se daří organizovat stávky v relativně malých podnicích, jako je ta ETA. Malej semknutý kolektiv, řádově pouze desítky lidí, nižší desítky lidí. Když je to tam kombinovaný s mimořádně, jak si, se to dá říct, jako negativně se stavějícím zaměstnavatelem, tam potom se to dokáže jako přes tu osobu, třeba předsedkyně, výborný, stateční ženský, se to dokáže jako stmelit a nějakým způsobem pohnout. Dál, co byla ta stávka u těch brněnských, to byla výroba pneumatik, IG Vativ, tak tam zase těžili z toho, že tam byla mimořádně dobře stmelená organizace, která tam vlastně fungovala i v době, kdy to byl jako ještě státní podnik. To znamená, měli fondy, měli stávkový fond, věděli, že vydrží stávkovat x dní, nechci proseknout kolik, ale nakonec stávkovali jenom asi taky 9-10. A věděli ty lidi, když do té stávky půjdou, že nebudou tratit. To znamená zase, opřeli se o ty tradiční struktury, které tam zdědili ještě z toho fungování ROH, nebojíme se to jako říct. Jo. Takhle se to třeba podařilo teda v té brněnské Michelince vejvalí. A ten Nexen je proto tak důležitý, že vlastně to je fabrika postavená na zelený louce, to znamená, se tam nemohli popírat o žádný starý odborářský tradice. Ani to nebylo takový to naštvaný hnutí, kdy teda prostě 100 lidí ve fabrice se všichni osobně znají a věří tomu předsedovi a že za ním teda půjdou. Protože tam pak už jako tu čtvrtinu podpisů nazbíráte, jako když je vás 100 a máte jako dobrý vztahy na pracovišti. Ale to není recept, který by byl přenositelný. Škoda, že tady kolega není, protože Nexen, ještě ho musíme všichni zpracovat, jak vy, co jste tady za tu intelektuální sféru, tak my. A my se z toho rozhodně hodláme poučit. To můžu slíbit, jako tohle si nenecháme uklouznout mezi prsty. Věřím, že to byla velká škola pro nás. Mám takový zvláštní tušení, že to byla velká škola i pro management Nexenu. Tak děkuji, máme tady teď další 2 přihlášené vepředu, v černé bundě a potom v modré bundě. Já, protože se bavíme o těch zaměstnáních přes platformy, tak se nabízí, jak se vlastně díváte na ty platformy vůbec. Stačí mi stručná nějaká odpověď, anebo já nevím, takový ty záležitosti, jako je home office, já nevím, jestli to něco mění v tom pracovním právu, ale prostě tenhle ten typ věcí.
Home office mění trošku, zejména pandemie jako naučila spoustu firem ho využívat a typicky ty bílé límečky, to znamená ty kancelářské práce, se do značné míry začaly hodně používat home office, což je výborný nástroj, jak taky rozbít kolektivy na pracovištích, protože prostě, když jste všichni doma, u sebe doma, tak se těžko zorganizujete s kolegy, že jo? Nemůžete takové to klasické centrum odporu, jako v kancelářích kuchyňka, že jo? Společná kuchyňka, kde se potkáte na tom kafi a řeknete si, že už teda to je fakt jako hodně, jo? Tak to odpadá, takže to je samozřejmě jako jeden z nástrojů, jak jako oslabit tenhle ten odpor. A oni se k tomu teda paradoxně, jako byl velký boom po pandemii, jakože vlastně, nebo během pandemie samozřejmě a těsně po ní, kdy vlastně se uvažilo o tom, že vlastně už žádná z těch firm, která není, že jo, není to továrna, kde prostě máte nějaké stroje, musí tam být, ale máte jenom ty počítače, takže už žádné kancelářské budovy nebudou. Není to úplně pravda, jako vychýlilo se to trochu, se to zase vrací. A byla i nějaká snaha nahradit zaměstnancům náklady, které s tím vznikají, že jo, často opotřebováváte svůj počítač, když nemáte firemní, nebo spotřebováváte svoji elektřinu, svůj internet, že jo, když jste doma, tak se tam uvažuje o nějakých náhradách tohodle. Nemám k tomu žádnou, nečetl jsem žádnou analýzu, jestli to nějak zásadně proměnilo, jako třídní boj, nebo nějaký poměr sil, jenom vím, že prostě tyhle ty znaky to mělo. A obecně platformy teoreticky by mohly být, jako jakákoliv organizace nebo jakákoliv technologická změna by mohly být progresivní, pokud by byly transparentní a kolektivně vlastněny samozřejmě. Že pokud by, ano, jsou nějaká třeba digitální družstva na družstevním principu, kde ti jednotliví členové se tam přihlásí, rozhodují o tom, jak ta platforma funguje, že ona třeba například na systému odměňování se dohodnou, že je to nějak, nějaký systém je transparentní, viditelný a každý člen tady toho virtuálního družstva nebo té digitální platformy, která je družstevně vlastněna, má svůj podíl, dostává stejný podíl jako v jiném družstvu, jako které známe, že jo, když je nějaký družstevní podnik, tak a jsou jako ty jeho členové nebo jeho zaměstnanci jsou družstevníky. Takže teoreticky to může být dobrý nástroj, ale když jsou soukromně vlastněny, algoritmus je netransparentní a kontroluje to jenom management, tak to využívá k tomu, aby extrahoval co nejvíc nadhodnoty. Takže tak jako každý vynález záleží na společenském systému a na poměru sil, co se s ním udělá. Děkuji, teď přihlášený předu. Děkuji. Já mám takový trošku napřed úvod, který vám poděkuje za to, teda, že jste se v podstatě teda už chopili role kognitariánů. Nevím teda, jestli mi rozumíte, ale pokud teda znáte teda tu práci toho Pepika Hellera, tak tam teda ten to rozdělení třídní, které na které se budu ptát, tak je provedeno vládnoucí 1%, už jsem tady o tom dneska mluvil, nebudu to teda upřesňovat dál, protože si myslím teda, že opakovat není zapotřebí. A ten můj dotaz směřuje k následující problematice. Když vyhodnocujete tu vaší určitou vlastně teda činnost dlouhodobě, nejenom teda z těchto těch úspěšnějších akcí, tak vidíte tam větší množství problémů v tom, jak zvládnout tu komunikační psychologii, případně sociologii, pokud se jedná teda o větší kolektivy, jo. A nebo zvládnout vůbec teda ty základní vztahové principy mezi třídou vládnoucí a čili majitelů kapitálu a tak dále,
a tou třídou, která prodává svou práci a tak dále. Jo, čili když to zjednoduším tu otázku, tak vidíte tam více, že dělal problém vůbec navázat kontakty, čili to je ta psychologická a sociologická oblast, anebo v těch lidech probudit vlastně třídní vztah. Kdo chce odpovědět? Když jste to takhle položil, tak já jsem si vzpomněla na jednu stávku, kterou jsem teda původně komentovat nechtěla, ale týkalo se to ocelářů. A tam byl nádherný moment, neřeknu vám přesnou dataci, ale myslím si, že to taky byl tak někdy rok 2011-12, kdy se jim podařilo obsadit správní budovu těm Kovákům a byli naprostými pány situace. Drželi správní budovu, měli vestibul, měli prostě výtahy, všechno. A teď se tam postavili a řekli si, fajn, máme správní budovu a teď jako co? Průšvih. Nebylo tam to intelektuální zázemí, který jim řeklo, tak fajn, a teďkon ustavíme akční výbor. Nebo vyhlásíme zábor fabriky jménem prostě tady dělnického pléna. To znamená, oni měli bezvadně fungující organizaci, oni měli prostě vlajky, megafony, věřím, že měli každoroční rekreaci, ale nebyla tam ta politická průprava. Oni nevěděli, co dělat v momentě, kdy se zmocnili správní budovy. Nebyla tam ta politická nadstavba. Já na to upozorňuji v odborech pořád, ale klasický odbory jsou organizace, která není pěstování tohohle třídního vědomí úplně nakloněná, podle mě k vlastní škodě, ale ten můj názor je spíše disentní. A podle mě se to musí změnit. A samozřejmě ty místa, kde se to bude měnit, ty jsou tady, to teď děláme. To je všechno, co k tomu můžu říct. Tady se musí spousta práce udělat. Je vidět, že jako mít organizaci, která má advokáty, odborníky na BOZP a já nevím, mediální agenty, a tak to je všechno dobrý, ale my potřebujeme, aby ty lidi, když potom obsadí fabriku, aby, když řeknu tu známou větu, aby věděli, co dělat. Málo kdy se dostaneme v tom boji tak daleko, jako třeba ty oceláři, ale když náhodou, tak já to vidím, že nám tady něco absentuje. Je vidět, že to je další úkol, na kterým budeme muset pracovat. Jo, já úplně souhlasím s tím, co říkala Katka. A má to i širší jako politický dopady nebo společenský dopady v tom, že ta depolitizace, to, že často z odbory říkají, my jsme nestranická struktura, nebo takhle, oni říkají nepolitická, že jo, dokonce, jako to je horší. Jo, no, že jsou nestraničtí, to jako dobře budíš, nemusí se vázat k jedné politické straně, ale ta apolitičnost, jako deklarovaná, vede k tomu, že pak členové odboru pak nerozlišují zásadní věci, a to například, že jako krajní pravice je třeba jako nepřítel jako pracujících a odborů, jo, jako z definice, jo, a proto jsou schopni si pozvat řečníka za SPD jako na svoji demonstraci, jo, úplně jako neuvěřitelná věc, která by byla kdekoliv na západě, jako vůbec by to nikoho nenapadlo totiž, protože to všichni vědí, krajní pravice je nepřítel pracujících a odborů, jakožto jejich organizací zvlášť, vždycky to tak bylo, je to v DNA, jako je to její poslání prostě, jako tyhle organizace ničit, jo, tak to je, jo, to proto by se to nikdy nestalo, ale právě to, že politické vzdělávání v širokém slova smyslu jako chybí, tak je to přípustný, tak je to jako neproblematický, protože přece je to taky opoziční strana, že, jo, a to je prostě strašná tragédie, která, nejenom jako ty věci, že jo, které pak jsou bezprostřední, že nevíte, že máte jako, když už máte obsazenou továrnu, že ji máte jako prohlásit za svou a jako zamknout řetězama, vydat prohlášení, že dokud nebudou splněny požadavky, tak nikdo nepůjde domů, včetně manažerů, kteří zrovna byli v kantýně, že jo. A jo, tak prostě od těch věcí i k těmhle obecnějším je potřeba politický vzdělávání a
je to problém jak jako v nějakém jako mikro nějakém jako mikrokolektivu, kde je těžký samozřejmě lidi motivovat, udržet je, vzdělávat je, i jako v nějakém větším v tom smyslu, aby jich bylo dost a aby měli dostatečnou sílu na to vítězit, protože když je lidí málo, tak můžou být sice odhodlaní, ale vítězit nemůžou, protože jich je prostě málo. Já za sebe slibuju, že na tom teda budeme pracovat, ale bude se to muset dít třeba nějakou ještě zvláštní spoluprací mezi lidma, jako je třeba tady kolega Hauser, co hovořil přede mnou. A třeba teď jako nejsme tak daleko, ale skutečně, když si vzpomenu na tehdy tu ocelářskou stávku, tak to bylo úplně signifikantní, že ty lidi byli perfektně zorganizovaní, obsadili správní budovu a pak v rozhodný moment jim chyběla politická průprava. Neměli ten instrument, nevěděli co. Já díky tomu, že jsem se třeba v mládí pohybovala v té aktivistické sféře a moji generaci formovali protesty proti Mezinárodnímu měnovému fondu, tak bychom třeba dokázali si tam uspořádat plénum a dokázali bychom jako kolektivně rozhodnout i ve velkých počtech, co s tou fabrikou budeme dělat. A asi bychom neměli problém jako nějak jako se přesvědčit, že aspoň pro tuhle chvíli nad ní třeba přebíráme kontrolu. Když už pro nic jiného, tak třeba do okamžiku dosažení dohody. Ale tam bohužel ty oceláři tehdy prostě to měli nespracovaný a mě bylo velice líto, když prostě oni potom pokrčili rameny a vyklidili těžkooděncům správní budovu. Za mě obrovská chyba. Ale zrovna v tomhle obtuší. Já si nedovedu představit, že by se tohle dalo pojmout nějak institucionálně, jo? Že bychom měli prostě každého odborového předáka na té nejnižší úrovni vzdělaného politicky a třídně a vybaveného takovým vědomím, aby jsme tyhle ty rozhodné momenty potom tu iniciativu nestratili. To je běh na strašně dlouhou trať. A nedovedu si představit, jak v téhle zemi, kde prostě ta pravice bohužel teda má jako tu diskurzivní hegemonii už asi 30 let, jak bychom vůbec třeba takový vzdělávání v odborech, jak bychom ho jako zorganizovali, aniž by po nás jako skočilo vnitro, jo? To si nedovedu úplně jako, ta doba je nedobrá, jako já už když o tom tady mluvím, tak si říkám, kdo ví, kde si mě jako za to, kdo podá. To je všechno, co k tomu teď asi můžu říct. Ale je pravda, že samotná jako promazaná organizace, regionální centra a jako hierarchický systém jako důvěrníků a předsedů, to je všechno dobrý, ale po mým soudu tam ještě musíme na něčem zapracovat, ale není to většinový názor, je to můj osobní názor, jak vám ho tady prezentuju. Tak děkuji, bohužel už se nám teda už nám teda téměř vypršel čas, takže je prostor na poslední jednu otázku od člověka, který se ještě na nic neptal. Potom už debatu budu muset utnout. Jsem ráda, že se rozjela, ale budeme muset pokračovat u piva. Já jsem se chtěl jenom zeptat, možná je to trošku out of topic, ale spíš se to týká teda možná vzdálenější budoucnosti, já nevím, ale jaký máte názor nebo jak se stavíte k akceleracionismu jako k strategii, co se týče automatizace a robotizace, kdy jako ta první fáze je o tom, že teď vycházím se z Williamsa a Srnička, kdy ta první fáze je samozřejmě zvyšovat mzdy, aby pak vlastně v tom konkurenčním boji vyhráli stroje s tím, že se pak otevře otázka, ta echt otázka po tom překopání toho, kdo by měl vlastnit vlastně ty stroje a jak se potom k tomu v budoucnu, nevím, kdy by to mělo být, jak se potom k tomu stavět i ve vztahu vlastně k těm pracujícím a k tomu vlastně, jestli by měli mít ti pracující nebo ty odbory povědomí tady o tom. Zkrátka, možná asi jenom takhle, akceleracionismus. Já to pojmu tak, jak mi to moje pracovní praxe přinesla, protože my v té továrně, kde pracuju, skutečně vyrábíme technické prostředky, na kterých ta umělá inteligence běží a poběží. Takže asi bych řekla, že považuji za mimořádně nebezpečný, že když jsme tak trochu porodní báby té umělé inteligence, že sami nemáme dobře sformovaný třídní vědomí. Intuitivně v rovině člověka, který
sledoval vývoj počítačové technologie od fáze 8-bitových počítačů, tak ty lidi, co se na to dívají podobně jako já, my doufáme, že to, co stvoříme, že se to k nám přidá. Že ta umělá inteligence taky pochopí, že to s ní majitelé nemyslejí dobře a že se přidá k nám. A vede mě k tomu tato moje zkušenost. Vždycky, když do toho našeho výrobního procesu ti zaměstnavatelé přidali někoho, kdo je znevýhodněný, oslabený a jeho podmínky práce nestojí za mnoho, typicky třeba agenturní pracovníky nebo pracovníky těch platform, my jsme je dokázali přijmout mezi sebe. A já doufám, snad to není nadsázka, nebo snad se mi nebudete smát, že prostě ty kamarády nebo soudruhy z oceli a křemíku přijmeme mezi sebe. A já mám k akceleracionismu v českém kontextu jenom takovou poznámku, že zatím to vypadá, že česká námezní síla je levnější než zavádění nových pracovních postupů. To znamená, že v Čechách se bude dřít do úmoru, zatímco jinde už budou automatizované továrny. Tak to takhle zatím ten trend vypadá, protože jako samozřejmě z logiky akumulace jako automatizovaná továrna je skvělá, jenom ta prvotní investice je drahá. Jo, a když jsou lidi levnější, tak proč se jako zahazovat, jako, ne, proč jako ztrácet konkurenční výhodu v tom, že budete investovat spoustu kapitálu do toho, abyste přetvořili celý výrobní postup a dodavatelský řetězce a všechny možné věci, a je to složitý, když vám to tak hezky funguje a oni ani nemůžou stávkovat, protože by vám to museli zaplatit, jo, to je jako nádhera. Jo, to jako nedává moc, jo, to je jako český kontext, v tom globálním, bude hrozně záleží na tom poměru těch sil při zavádění těch technologií, protože oni ano můžou jako ušetřit zbytečnou a namáhavou práci, ale potom bude prostě samozřejmě otázka, co budou dělat ty lidi, že jo, aby ty lidi jako nezůstali bez příjmu, což logicky, že jo, no, když továrnu zvládne obsluhovat jako tři inženýři a jeden programátor místo 300 dělníků, jako a dovedu, jo, tak jako tam jaksi přibývá té pracovní síly, která je jaksi zbytná, a to je prostě typický jako sociální konflikt, který musí být vyřešen ve prospěch těch pracujících, a jenom tím, že se budeme organizovat a budeme se dávat dohromady a spojovat se, ať už prostě bojujeme proti klimatickým změnám, nebo tady za práva žen, nebo za práva pracujících obecně, tak tomu můžeme přispět nějak. To je prostě jediná šance, protože ten konflikt se bude odehrávat a my potřebujeme mít jak ty pracoviště, tak ale politickou reprezentaci, která bude schopná jako intervenovat v ten pravý okamžik a buď přijímat legislativu, která bude zlepšovat tu situaci, nebo bude bránit tomu, aby se nezhoršovala ta legislativní situace. No a nakonec, aby jsme ten systém změnili úplně od základu, tak to je ono, protože ten pokrok nám může pomoct udělat skvělé věci, ale nesmí být držen v logice akumulace zisku. Tak já děkuji za odpovědi a teda bohužel už budu muset tuto debatu ukončit. Viděla jsem, že ještě byly nějaké přihlášení, ale pokud budete zůstávat ještě v průběhu večera, tak samozřejmě neváhejte si přijít popovídat. Jinak ještě znovu opakuji, máme tam distro takhle z vašeho pohledu po levé straně vzadu. Pojďte se tam podívat, jsou tam výtisky časopisu Solidarita, jsou tam různé knížky, brožurky, zajímavé čtení, doporučuji. Ano, dobrá poznámka. Dny antikapitalismu nekončí dneškem, pokračují až do neděle. Zítra i v neděli budou další přednášky a zítra večer bude navíc ještě koncert, takže určitě sem přijďte, určitě sem přijďte i o víkendu se podívat, vstupné je zdarma, takže to je o důvod víc.